Je poslední srpnová neděle a v areálu Třebíč Nukleárs probíhá dětský den s integrovaným záchranným systémem. A proč právě dneska? No, bude konec prázdnin, a tak, aby si děti ještě jednou pořádně zadováděli. Zatímco na ploše probíhají soutěže pro mladší děti, v dáli už můžete zaslechnout sirény hasičů nebo policistů. No, byla to s tou vodou trochu dřina, ale nakonec se zdá, že všechno vyšlo podle představ. Ve frontě počkáme na další disciplínu. Pro někoho je to možná první dotek s baseballovým míčkem. Tak se dívám, že baseball bych asi hrát už nemohl, ale klukům to docela se slečnama jde, co myslíte? Tak tady už poněkud přituhuje, ale zase je to k baseballu o něco blíž, vlastně jenom o pár roků. Tak ono se to jednou podaří, ale věřte, že při utkání bych si tady rozhodně nestoupl. A když už jsme v baseballovém areálu, tak připomeňme, že tady můžete odpočívat každý den. Od jednodušších soutěží jsme přistoupili k práci s pálkou. Teď ještě krátký oddech a vydáme se k záchranářům. Co říct si skoro závěrem, u sanitky zdravotníků se dozvíte spoustu cenných informací, přesto ale nikdo by v ní na ostro asi jezdit nechtěl. Zbylo nám poslední stanoviště a to jsou hasiči. Ale v praxi jsou vlastně všude první a jejich práce vůbec není jednoduchá.